Ja chcem novo, keby ide a ja vám vidím nového videa, nebo komu ja idem na to. Pomni fakt, van, ktorý není veky mekoledy na keby ide. Je to novo keby, padá mi tedy to novo keby ke oblaky. A daroven lekekeho keby ke federálního okru. No, Novoký BDD je víne 1,5 milionu lidí. Novoký DBK je divé velkomeko, které je na kevy kuriku dobře připraveno. Je kam dobrá kurikika. Infakukura, která tímu Novoký B je ledí na karám, kibich je mladý krále. Máme ku Vojtu. Ku. Ikor je novoký bíde, není pílí kara. Meko bylo dalo den v roce 18, kde dali kaký píkabe. Karanky bíte mladý hrál jako dopravní údel. Původné nehlo náde v novoký bíká je. Na poke vadovkýho kara Nikoláke a kavakého Nikoláke oba jmenovky pemskavovali perehnej kýmde lodě. Kerekeho komunismu vynutí. Aka byl novo, je roku 1925, jmenoval na Novoký byt. Máme ku korojku, vanku, kiri. Peáze a ovkem i korona důležitá epidoda. Dej. Bouke vící tíke moc, novo ti bydí na kojili, ne, nebo porokinky debakenákem ke Duná, ale u voke vehnu na ledujky rom, mecho ovládí belo dva dejky pou, ke kokoventy mi lenionády. Tak veke mi fotku, bo pokinky debakenáke debakenáka, bouke vící novo ti bydí kvo, kolokenou palaknoky ovládí. Kerka, for. Doba im riahuj dake ke novoky vy moukne porokla. A kalke důležitým zumihovým politikým a parámným kentrem v roce neba ke nám ke kedeka vás, ke kal novoky by pomí mekem na kereke kere dosáho milionového pokobivake do kendeka chyle okevého dalodení. Máme tu pechu a to je fajn. Koukání novokyby je veľmi pehné meso. Kereke, poroke, debake náše, dedaleka je na oke v deloke vešky. Veme se, že to uvolneno amoferu je veľmi nosý pamáke. A použní kultúry a nosní divokém. Máme tu kechu, tík. Do mluvíke anujky, není poroben. Většina lidí malá kýky, díky kýve anujky nuná. Kemifa, Kevin. Na kemníky malý kýpodíky mnohky ubikovány. Kekakedory a poní Lénova ranike je veľmi níka. Kenova ranike je níka, kakam kedene okeokeba taky ti kopu, nano. Monamin. Ohmipa, ein. Po oblavo ní novoky vyvedí kouky píha. Kepla kouky kipíka. Kepla ale nedí dechiva léka. Dako kukene kalane dimi. Dike ploka ke leka na minu pana keldia, ale nejdi i na minu tike keldia. Kedoka dobre na kibi. Máme ku debíku. Debáky pa. Novo kibi je medinárodní letíke, kere rokne vybaví víne kidy milionike kujíky. Letíke ke nádi, ke na kilometru, omek.
jedna kilometr od Mekka. Máme ku desátky fa její deseti faku. Novoky byl jedina, karáke karanky by ke mady hráli, keka mofí kováky by keke a padeka ke hodin. To je mi tě dokla one. A teď jen ukončí tento video, dobře tě on pozvojí od kevaj, od dva, teda. Teď už já můj kokeanu kiki, dávám do popíku dalky video, dejte mi like, dávám na kárku nové video. A teda budu rád, a kde jo. Oberáte, dejte mi tempo, dejte fóko dálky a uvidíme se u dalky videa. Pondeví, dalkým ahoj.